Nazdar! Já jsem Kubis a dneska se natáčel video z mistrovství světa 2022 finále Francie versus Argentina. Fanil jsem Argentině, Messi, můj oblíbený hráč, nesnáším Ronalda, jo, neberte to nějak hrozně, ale chtěl jsem dát tam video, jak ten gól toho jednoho hráče z Argentiny, jak pak vyhráli to mistrovství světa, ale prý porušují nějaké autorský práva, takže nevím, co, jak to tam porušuju, ale očividně asi něco porušuju, přesně něco neporušuju. Ať jde celý YouTube až do prdele třeba, s těma jejím autorskýma právama. Když jsem to natáčel vlastně z naší televize, u dědy, jsem se koukal, že na fotbal jsem byl naši, tak jsem říkal, že jsem tak se koukal i na fotbal, že jo. A prostě, nevím, prostě porušu autorský práva, no, tak jako normální tohle. Dokonce on to chtěl říct, video nevím. Asi ho neuvidíte, jsem trošku jako z toho fakt jako nasranej. A jako ať jde do prdele už to YouTube, nějakýma autorskýma právama, vole. Já jim dám autorský právo, že se z toho za chvilku posarou. Jako to není normální, jsem jako upřímně strašně rád za to, že Argentina vyhrála mistrovství světa a Messi vlastně možná jsem slyšel, že to možná je jeho poslední zápas za argentinský nároďák a gratulace, ale některý hodně těch, koukám se takhle na ty shorty, co tam pořád Ronaldo versus Messi, nebo ne Ronaldo, a prej, takový, že Ronaldo je nejlepší. Jako, tak já bych to neříkal, že nejlepší, ale koukněte se. Ne, víte, říkal to, je to můj názor, ale proč by ho tam měl dávat, jakože ten trenér, já jsem už nehrál jako Žal Manchester, ale když vůbec se mu nedařilo. Jako nevíme, co bylo v kabině toho týmu, ale prostě se mu očividně jako nedařilo. Ronaldovi. A podle mě jakože, nevím prostě, co mu to bude. Vlastně jeden známý pan říkal, jakože proč by ho tam někoho měl dávat, když hraje hovno. Že jakože ty lidi cizinský, co dávají takhle ty videa, nebo co píše do těch komentářů, to jsou úplně ubrčí, taky ty smajlíky. Ronaldo, ne. Nebo taky hodně kritizovali našeho brankáře Tomáše Vaclíka, jak skočil pro ten míč, když u nás hrál Portugalsko. A jak tam se jim Ronaldo nechtěně. Jakože taky chápu, ale taky se by někdo mohl zastat i toho brankáře, nevím, nějakého ubrčeného kokota z Portugalska, jakože, jo, já jsem trošku naštvaný, že tam není to video, no. Dobrý, jaký srnutí, jo, i toho Ronalda, Messiho, zdar, mějte se hezky. A doufám, že jste si užili i vy, útelky, zápas.